Dámy a pánové, poprosím vás o pozornost, můžete přivítat největší update v historii Shakes and Fidget. To znělo brutálně dobře. What? Yes. Ono vlastně ne, protože to bylo brutální cringe. Uu, no, nic. Dám pánové, pokud jste to ještě nevěděli, tak teď už to víte. O to větší mám potěšení z toho ukázat vám nový, ne nový update. ukázám to, co bude v novém updateu. Pokud nemáte like na facebookové stránce, nebo jste někde neviděli kdekoliv jinde, kde by se o tom mě nepovídalo, tak uvidíte to v tomto videu. Obrázek, který právě vidíte, a vám přijde podezřelý, že co to sakra má být, co, co, to je za divnou postavu a tak, a tak dále, a tak dále. Není to dámy a pánové nic jiného, než takzvaný Asasín. Kdyby se řeklo, že do mají přidanou postavu, okamžitě by se začal smát, že ten člověk si dělá srandu. Pohobitelně z jediného důvodu. Plájak jenom si udělat takovou blbost, aby při spouštění nové postavy, pohobitelně, bude nová postava, udělají nový server a dopadne to nějak takto. Super komentář pana Toma Niguena, a asi nějak takto. To je přesný odhad. Nevím, tolik hráčů, ale 98% lidí tam bude hrát a zasína je to jednoduché a prakticky teď celý se ten server bude snad úplně zaprat, jelikož nebude ani možné na tomto serveru sehnat důležité samolapky z lučišníků a varů. To není až tak důležité, tedy aspoň je to mega důležité. Důležité je to, že na tento server určitě půjdu. Moje spekulace podle fotky je jednoduše to, že to bude něco ve stylu vara, jen místo štítu bude mít dva meče. Asi, um, strašně originální prým, jinak, myslím, že od teď už se dají sehnat nové Easter itemy, tedy velikonoční překvapivě. Je to podle mě, to je strašně zajímavost, tak to říct, že poprvé za těch x let hry se až teď, u, jak to říct, za tolik let hry, je napadlo, no, ne napadlo, určitě takový nápad někdy měli, ale konečně se k tomu dostali, že přidají nějakou postavu, je to šílenost a tu hru to nebrutálně změní tu hru to změní tak, jako ještě nic ve hře nezměnilo. Tak, jsme měli přidané jiné věci, a nějaké useful improvements, bla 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 bla, Konec, bude tam snad oprava těch nových raids, jestli víte, o co myslím, jestli víte, co myslím, tak to jsou ty nájezdy, což je určitě parádní, Bylo to spoustu. Toto bude brutální, já bych řekl, pardon, pardon, já to nový server půjdu, budu za toho dementa, budu z jeden z těch 397 tisíc asasínů, kteří na tom se budou hrát. Nějaké houby koupím. Uprostím mě, myslím, že dopadnu tak, jako dopadá většina lidí stopky. Je, že by to v stopce, jen tak dopadnu. A to tak, že to tam smažu. Můj odhad je takový, že buď to, to bude brutálně OP, a mě to přestane boj kvůli tomu, že to bude až moc pro houbaře. A nebo to bude úplně useless, a kvůli tomu, že ten server bude úplně o ničem, že tam nebudu hrát jiné klasy a proto to smažu. Takže teď dám, pánové, asi jako každý od dnešního dne <coughs> si budu odpočítávat den po dní, kdy tento update konečně vyjde. Pokud se naplatu, ještě nebylo přesně stavné datum, avšak říkali tu někdy za pár týdnů nebo... Oh, nevím. Mezitím, ještě než se na tomto stránku zpátky vrátíme, děláte chybu, pokud tenhle like na fanpage, takže určitě dejte, máte vůbec su videa a my už se můžeme po debilních pěti minutách ojecávání vrnout na samotnou hru. Rasně však nezapomeňte napsat své názory na tuto novou postavu, i když asi myslím, že všichni souhlasíte, je to prostě zajímavá věc, je to super, že něco konečně nového přidali a nový server tomu úplně na nic. Tradicky je nemožná, aby na starých serverech byla dobrá, aby se někdo z nové, s novou klasu, no, s, no, s tou novou klásou dostal do topky jednoduše. Na druhou stranu námpadně se bojím toho, že v jeden moment, co se zjistí, že tento. Uh, že tento move, jak to nazvat, tento proces toho, že udělali novou postavu, nebo ne postavu klásu, přivedl strašně moc lidí, kteří začali brutálně houbařit tak aby to dopadlo tak, že Plague stranu, to že všimnou, což je pochopitelné, a z těch x tisíc hub, které vydělají na té debilní postavě, ne na postavě kláse, tak si řeknou, ty vole, co to má úplně brutální balík, to aby se navřel další postavu, a aby to nám pánové napadlo tak, že místo 3 nebo čtyř postav, jich to bude mít 10 to by úplně brutálně zkazlo hru a na, na druhou stranu ano, tím, že přeji jednu postavu, brutálně plánek jsem si A aby se nestal ten, um, aby se tento move pro strašnou moc peněz, je pochopitelný, každý bude chtít hrát za nové klasy. Na to nové server bude každý hrát za novou klásu, je to jasné. Pro kdo by nechtěl, kdo by chtěl na nový server, zase nový server, ano. Další nový server mě nebavil, protože je to furt to stejné, furt je tam x bláznů, kteří brutálně vyhoubaří, ostatní jsou na tom furt špatně a ty stopky to smažou a potom tam jdou do topky ti, co jen málo houbařili a je to nuda, protože ti stop, ty stopky, kteří to vymazali, jdou na další server a tam vydrží to měsíc. Je to vážně nuda. Je to asi o ničem, asi nějak tak. se mi moc líto, že vizár zmazal své postavy, u něj bych to opravdu mega, mega hodně bych chtěl vidět, jak by tuto novou klásu rozjel. Na druhou stranu je zase možné, že pro tu malou většinu lidí, která hraje Shakespeare Fidget, tak se, ne, ta malá většina lidí, která, která hraje Fidget, rozroste kvůli tomu, že bude pochopitelně spousty a spousty reklam na každé jedné stránce, na YouTube, na jakékoliv stránce, kde budete něco googlit, prostě uvidíte reklamu. Shakespeare Fidget, nová pos, nová klása, chápeme se. Tak to bylo s každým námi, tam byla pevnost, mazlíci, boom, stěna je pod zemí. Uh, no, tak by tam mě je to jasné, chtějí udělat nalékat nové lidi na novém updateu, ale ano, přesně tak. Nebudu už to tolik jako okecávat, i když jsem to okecával brutálně, protože bych to tvrdit neměl. A jdu si vypočítat, kolik dní mi ještě trvá do nové, nového akce na houby, pokud se nepletu, měla by to být. Teď otázka, jestli to bude za zítra, anebo za týden a jeden den. Dneska je pátek, v tento den to točím. Zítra je sobota, 24. nebo 31. Je taky možná, že to hodí na Velikonoce, já bych se to moc nebál. A na férovku se kdybylo musím zeptat, co je za event, jelikož to nepamatuju. Vím, že není epic event, tak na 1%, tak na 1%, tak ne, na... Tak na, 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 na 99% jsem si jistý, že není epic event, tak kdyby náhodou byl a Vím, že nebyla asi na konci měsíce, se to je vlastně blbost, takže jsem si úplně jistý. No, takže se vlastně na ní potřeba dozržovat. Zkusíme najít další okřída nějak, dám tomu tak pár hub. Kdyby to padl epic na video, bylo by to epické, kdyby to byl nový epic a bylo by to triko, bylo by to jackpot. Zkusím to ještě tak na, ještě tak na tři houby, dobře, já budu kupovat. OK, už se blížíme 2500 přesývačkám. Zajímalo mě, jestli mám nejvíc přesývaček na českých serverech. Pokud by to šlo a znáte někoho v cachu nebo takto, kdo přesývačky brutálně tryhardí, prosím vás napište mu a zeptejte se ho, kolik on má, ať mi pošle také screeny. Určitě mě hrozně zajímalo, jestli má někdo víc. Vím, že někdo má víc. Na to bych sadil kalhoty jakože to je zvláštní, ale prostě jsem si jistý, že někdo má víc na cokoliv, to je jasné, protože nejenom, že jsem už nějaké přizvočky použil, nejenom, že ty přesípečky vyšly asi tak tři týdny před S29, a tak dále, tak dále, to bylo tak měsíc a týden, ale no. Takže XP event, ano, dobře, tak to není až tak důležité, spíš, jestli teď náhodou nepadne, a... OK, beru ho. Beru ho, ok, osobní. Takže teď máme, okřím nějak úplně vystaráno, Můžeme to ještě roztočit a babovu tři houbičky, jackpot, paráda, proč ne? Tady ještě musím říct, že děkuji za aspoň nějakou podporu u posledního videa. Iž to video uh, před tím posledním videem mělo podporu úplně úžasnou, takže pokud se vám to video líbí, už jsem na like a nějak tak. I když spíš tuším, že to bude moc lajků, like tudíž již moc dislajků, protože moc lidí zde ne nevím. Je dost možné, že spoustu lidí na to video klikne, tím, s tím, že čeká, že zde ukážu nějak, nevím, leak, ten novou postavu nebo něco takového. a však jenom to o tom nějak byl mluvím. Snad to tak není a ano. Fu. Tornádo. Koukal jsem se na naše nejlepší na stechu. Pokud jste to neví, pokud jste neměli milé video, asi se víte o čem řeč. Dobře, ano, dobře víte. Uh, kdo všechno má vlastně napsáno, že je koliká téma Tornádo? Určitě Garatus. Uh. Ano, už 506, a to je brutální, naposledy byl pod 500. OK, já bych zkusil pár na tornádo. V se s vámi nedáme, jelikož to je zase takový další trochu těžší. Pochopitelně každé tornádo je těžší a těžší, ale toto je ten, jeden z těch, který je, který je těžší než ty za něm. Pokud se napletu. Ano, snad to tak je. Zlatinom ne. vám jednoduché tornádo tak dlouho. Ano, je to obratný, takže stačí to je to jenom pěkného pokusu. Pokud se dělají minulé video, které určitě doporučuji zhlédnout, byly tu zde doopravdy hodně dobré pokusy. Já bych zkusil až tak pět hub a potom se to se vykašleme. Nebereme vůbec nic dobře, toto je fakt brutálně o náhodě a chci to nový epic event. Na epic eventu pokusím si koupit za více peněz za více peněz z hůb, abych měl prostě nový, a na epic eventu, abych měl aspoň nový zbraň a abych měl toto triko, že to je fakt strašně starý, když mám kolik itemy, tak 530 teď. A zde prostě, si fole, fuj! Dobře, Honza smluvá, že brutálně o náhodě, stačí na Mikuny Gunda udělat nějaký šlený pokus, nebo já, přeci jenom jsme oba dva lukové. Ještě dva pokusy, nebudu tady asi úplně brutálně tryhardit, poslední pokus. No, nic moc. Na se. asi, na na toto sa, na podzemka se si asi vykašlu, to jsem se na USA desítku, kde snad něco padne. Dá pánové, ohledně USA desítky jsem rozhodně spokojený, za poslední dobu jsem přišel rekordní počet lidí. Ačkoliv je to do, dost lidí neaktivních, zase je tu dost aktivních lidí, kteří ak, naštěvují chat, což je paráda, takže pokud chceš přijít, určitě rádi vezmeme. <coughs> Jinak jsme nejlepší český server na S10. c to si pozice, ale 40. To je hrůza, to jsem nalhávat. To je hrůza, být 40. Kdyby jsme jednou vyhráli, jsme na. No, kdybychom jsme jednou vyhráli, jsme na páté pozici. Pátá pozice je o ničem. Nejenom, že jste nikdo nikdy na. OK, tak to je zrovna zázrak, že je nějaký aktivní cech. Poté už to zrovna pro mě tu nikdo aktivní nebude tuším, ano, toto to, nikdy to, tady to jsou lidi, tady, kteří od 2014 zde nebyli online, ano, a jsou šestí, jen proto, ne vlastně jen proto, je to funguje to tak, že myslím, že čtvrtý cech furt farmí toho pátého, a je ti to kdokoliv, tak oni vlastně sundávají vždycky, že teď Magior, nebo jak se čtou, ne, nevím, spadnou na třeba pozitiv, nevím, 16, ano, a oni furt a furt budou farmit, farmit a farmit, než zase mít. Ne, že my, když tam dostaneme, to asi nikdy nestane, ale prakticky my, kdyby jsme vyhráli, tak se my dostaneme jak klasicky na pátou pozici. Oni nás to farmí a my nás zpátky. Je to úplně k, k ničemu. ničemu. Jenom nás farmí, prostě čust. Takže budeme prostě debilně dávat tomuhle cechu. Úplně. Takže proč, ano? A to ani není online, když se na to takhle koukneme. Tak nejpřijde je, mi, jako, že, by to byl, by měl, že by to mělo moc lidí elíky a teda, teda. Bude celý tento Svět je úplně dead. Nikdo tu nehraje, to se nalhávat a proto bych se chtěl dostat do topky, ale to není možné s tím, že koukněte se na rozdíl prvního a druhého cechu. ano. What? si 61 tisíc vyhlasů, to nikde ani takhle není. Na jiném serveru, nemají až tolik portálů, tak dále, to je pochopitelné, to se moc lidí, Když se na to koukneme, tak teď tak tři houboře na tom světě maximálně. Spousta lidí to už to přestalo hrát, tak je vidět, nebo to zde hrají úplně minimálně. Jo, ano, je tu hodně levelů přes 400, však nevím, jestli to jsou opravdu hráči, ne, jestli to nejsou na boti. A ano, pak zde by vzali i mě, kdybych byl level 200, plus, a jsem jenom online. Tudíž chci říct, že pokud se připojí do toho super. Do toho super dobrodružství napsat, dát si na USA 10 a my tě rádi pozveme. Teď se snažíme sundat co nejvíce nájezdů, potom se pokusíme ještě z nějaké houby vylepšit. Bonusy a pojede se do topky. Jakovým brutálním cílem by dámy a pánové bylo, kdyby se nám podařilo nějakým zázrakem dostat se na čtvrté místo. Je to asi nemožné, ale kdyby se to podařilo, bylo to brutální, jasně. Jsou to, všichni, jsou to lidi s levely 350. Ano, to je pravda, to je pravda, ano, ano, to je pravda. Ale se to nikdo to není online, dost možná, že oni ani nevěděla. Já útočí, jasně. Počkat, oni útočí na ně, ne? No a já, já chápu, chápu, oni útočí, German Oldies útočí na ně. Takže oni taky farmí. To, že to možná znamená, že nikdo, oni neútočí vůbec, tak je tu jenom jediný líder a žádný, nikdo, není tu nikdo jiný, kdo by mohl vylašat útoky. Přesně tak. Takže, klasicky, stačí se dostat sem, kde nás teda snad nesfarmí. A jednoho dne vy se dostal na čtvrtou pozici, je nemožné se dostat na, uh, dále. Protože to jsou online hráči a už jenom to, že jste tady online, se na vás to se dostane do, topky, ano. Když se na top hráče. Takže stačí, abyste přišli, napsali a my tě vezmeme na toto super dobrodružství, kde se snad dostaneš do topky úplně easily. Já jsem na nějaké pozici 615. Na, na druhou stranu je zde hodně levelů, zde je zde hodně vylevlených hráčů, takže taky neušel se vysokou pozici neostanete. Není to tak švédská, ta ten TV 2 serverek Kugis byl s levelem kolik 100, už byl topka nebo co. Jestli si víte, o co myslím, není tak to dopravdu není. Můžeme zde zkusit mazlíčky, mazlíčka a pevnost jsou tu celkem dead, takže taky je to jednou chestu nafarmit někoho. Tak, je yep, easy, zkusím ještě na tu útoky a pomoci také pod zemí a si zkusím vytočit nové líky a tak dále, tak dále. Tak, easy win. Easy, boom, tak. Jde se teď vylepšovat, asi si počkám, ještě plnou na správce o temnoty. Teď není moc důvod to jak rotit. No asi já si budu na správce, dobře. Uh, no, chtěl bych zde nasadit okříleně, jak přemýšlím. Dobře, nasadím okřílenák a můžeme nebo, je to vůbec nějaká šance něco sundat? bych řekl, že, koukneme se na to, ano, to by mohla být šance, tak dobře, dám pánové, nasuzeme se do okřílenák, hodíme třeba tento, čus, tak a teď si seženeme nové Eriky, bereme ně xl, pokud do 7 nepadnou, tak se na to vykašlu, jednoduše, že nechci dát všechny houby teď za nic, prakticky, super jeden elík zde máme, ještě musíme najít jeden na výdrž, samozřejmě XXXL, paráda, to, to bylo taky náhodou, Za pár pokusů nám to padlo dost, super, určitě si nestěžuju. Takže můžeme tady zkusit, máme 12 pokusů, myslím, že noční to by mohl padnout, snad padne, jakože to zmenu hávat, snad, snad. Na druhou stranu říkal jsem, že z, pokud nebudu tu klikat, pokud jsem novou zbraně a stočím si koupit tuto zbraně nasadím si a budu to osunovat víc nad. Viděli jste to? Tak debilní změna. Ale je to, to, lepší. hele, to je strašně úplně trash zbraň na můj level. Ale tohle, to je prostě hnus. Tak stará zbraň. Z tohle to prostě sundám. Ano, easy win. Viděli jste to? To je smutný, jak dlouho No asi začnu používat tuto zbraň. Když je naprd a není epická, ale není vylepšená, tak dál, tak dál, tak prostě bere pět tisíckrát víc snad. Ano. A ještě jeden. Boom, easy, paráda. Kdyby mě to napadlo dřív. No. Kdyby mě to napadlo dřív, to by bylo super. Lido žrou, to si už dáme. I když je to obratník, takže... poš, poslední houba. no bohužel, to se nevydařilo. No, Myslím, že jsem si jako, na druhou stranu jsem spokojený, něco málo padlo, doufám, že se vám zde video líbilo, se málo 150 a uvidíme se u dalšího videa, já se s loučím a čau, čau.